Zdravím vás u 3. dílu Treboria TV. Začneme první zprávou ze čtvrtečního večera, kdy k nám přišli alchymisté. Tady máme naši limetku, dokonale uvařenou. A Rozárko, ty budeš mít tu čest ji nakrájet. Já ti představím můj univerzální kráječ. Tak. Neboj se a hezký krájej. Víc, neboj se toho. Drží. Ještě, krájej. Krájí pořádně. Hezky. Výborně, krásně to krájí. Do mochyta přímo. Tak, polijem to ještě jednou. Tak. Pojď, dáme ji tady. Dáme ji tady. A budeme krájet. Počkej, někdo jde rovnátka, ať mu neskazíme zuby. No, zkus. Výborně. Takže můžeme říci, že se nám něco povedlo a něco ne. Každopádně děkujeme za skvělé publikum. Umít doby. A čupky dubky do postele. Další zpráva. V pátek jsme byli navštívit sousední panství na hradě Veveří. Smutnou zprávu. Došlo jídlo. Dneska se mělo vařit podle jídelníčku a jak si někdo zapomněl zavřít večer sklad s potravinama a dostali se nám tam takové nějaké nepříjemné, nevím, prostě nějaký hlodavec asi, který nahlodal všechno, tak jsme to museli vyhodit. Teď nevím prostě, co dělat, dneska se nevaří. Teď během čtvrtého a 6. roku se staneme jedno nové zvíře. Hej, já jdu vyměnit 2 plasty určitě. Ten lík a kráva se vyplatí. Jak si slepice, kohouta a lany. Na tohle. Počkej, co chceš? Slepice, kohouta. Tak ale nejdřív to chceš prodat, ne? No, tak to prodávám. Už kolik prasa? Tak já 36. Každý si vemte špičku, jednu tady. Kousičky na té vodě, chodil sobě. Tak, Terko, jak se daří? Dobře, mám nevyháňá. Od večera do rána, Zuzana naháňá. Od večera do rána, hej! Ahoj! Ty tohle máš, Terko? Kuba jede bomby! Ani!
To je super. Vyložíte za 3 groše, sypal husičkám po troše, když se husí na to válí, na voděku se válí, se na to válí, na voděku posedálí. A nyní jedna zpráva pro kulináře. Treboríské jídelně se výborně vaří. Na svědomí to mají 3 kuchařky. Iva, Hela a Hanka. Tak co dneska máme k večeři? Dneska máme zajíčkovou večeři. Zajíček, Zajíček má... mrkvička. Zrovna nabíjela tohle, tak I karbonátek si... Aha. Zaber nějaké pěkné. Rychle. Já tam vrátím tady. To A je pryč. Abychom zjistili, kde Melkor schovává žezlo, museli jsme plout přes řeku Korafi. Lež. Čau. Letíme nad mraky, jen s tebou, věřím na zázraky a když se potápíš, ale sám, tak nejíme nesmíme, máme z nebes, už nechci jinou, jsme jako opilí, v rauši, koukáme na svět, mosty jsme zbořili. Není cesty nazpět, ještě že je léto. Nechcem být smutný, no a dál je to. Mládeži nepřístupný. Už nechci jinou. Pojďte, Mončo, pojď! Ondra, super, ještě trochu víc! A pomalu, super, pojď! Tak to má být! A ty pojď! Pojďte! Bachaj se nesrazíte, Bájo! Pojď! Protože to už jenom jedna. tak něco do misy, kdyby tam byla chyba. Staré. Pojďte, musíme být bez chyby, Sluneční hodiny. Ano! Super! Zjistili jsme, že jeden čaroděj zaklal žezlo. Takže díky slunečním hodinám musíme zjistit, kde se žezlo nachází. Ne, to tam zrovna sedělo. Ve volném čase lidé z Trebory sportují a provozují workshopy. Ještě 9 sekund. 7. Pěkně! Roh je vybitý. Pojďte. Ale pak budeme i košičky. Tam už jsou polohotové výtvory. Jste zpívali? Ale líbí se mi to, protože vím, že máme... Začali rozuměla něco o Čínas. Který? Na počest králových narozenin byly zrušeny daně.
a v Podhradí se konal jarmark. A každý obyvatel Treborie dostane jako dar $10. No a co, jak to prostě perník, tak. Napadly mi na ten nějakou barvu. Strašně voní než ty normální perníky. Takhle ne, je to přijel. Zkuste na tom, tak. A smula! Dáme! Přidáváš 1, 2 nebo 3 hvězdičky, střídáte se a komu se to potopí, prohrál. Komu se to nepotopí, tak získá jeden tento. Nemůžete nic prohrát. Tam je cukrář, hej, jdem, pojď. A co nejvíc ho, pěkně si ho tak dívej, tak. A co nejvíc, jo? Tak, no, výborně. Možná máš moc těsta, ale to nevadí. A víc si nekoupí? Máme to víc druhou lahu. Jeden bod! Vem si jeden groš. 3! Tady máš. Tady ho necháme na pranýři! Až každý ví, že zakázáno žebrat! Nyní! Vamos! Miloš! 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 To nemůžete! Králi! Katek! Katuj! Králi! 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 Králi to nejde! Bude tenhle ten snílý pes popraven za to, že narušoval žebrání na stabilní ekonomiku! Na chlebíček! Na chlebíček! Takhle skočí každý, kdo bude žebrat! Pane, tak 5 minut. Právě upečená čerstvá placka s chořím dechem v akci! Pouhé $2! Pojďte na placky! A to je pro dnešek vše. Pro Treboria TV se s váma loučí Švagr.